Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u 8. dílu ze série Road to Glory. A teďko nově před každým videem budu říkat něco v tom stylu, jakože jsem amatérský hráč, takže pokud chcete sledovat nějakého profi hráče, jděte se podívat třeba na Johnnyho, Emeriksona nebo Gudua. U mě nečekejte profesionalitu, já jsem prostě takový ten youtuber, který se snaží hrát jako fanoušci, to znamená nižší úrovně a dokazovat jim, že to není tak jednoduché, jak všichni youtuberi ukazují. Takže pokud chcete vidět nějakého youtubera, který to fakt umí, tak chcete podívat jenom, jakož já se to učím a proto se to série jmenuje From Zero to Hero. Dneska mám pro vás jeden balíček a já doufám, že tady něco padne. No a dnešním balíčkem je prvotřídní balíček hráčů Electrum, což není nejhorší pack, ale zdaleka ani ne nejlepší. Každopádně já bych řekl, že to je tak nějaký 25kpcc a možná míň. Ale doufám, že se poštěstí aspoň 3 rare karty budou zlatý. Tak doufám, že to tak bude. A let's go. Pojďme. Já ještě trošku zamíchám těma balíčkama. Tady mi stačí board. To jste neříkali, že mám přehnaný očekávání. A samozřejmě tady, když padne board, tak to bude úspěch. Já si myslím, že tam ani bohužel nebude. Uvidíme. Bez walkoutu to se dá očekat. A pojďme aspoň ten board. Bez boardu. Nevadí, Španělsko, SZ-ko, Bilbao. Beňat, takže tento pak není úplně úspěšný, každopádně je tady ještě šance, že nějaký ten silver něco bude stát, jelikož jak asi hodně z vás ví, silvery mají hodnotu a je tu Lindelöf. Lindelöf, který má hodnotu nějakou tisícovku, takže to se bude hodit určitě do ligovky, pak tady je Ristovský, který nemá hodnotu. Kork! Ten by mohl mít. Ten bude mít hodnotu. Kork! Yes, máme Korka, aspoň toho ještě, Brony jsem ještě myslím nedostavil, nebo možná včera. Možná včera jsem je dostavil právě, když, takže nevím, ale každopádně hodnotu určitě má. A ještě Obiang, nazdar, ty vole, tenhle pack je hodně dobrý, ten napadlo dost hráčů z Premier League a ještě je šance, že nějaký ten silver něco bude stát. Tenhle tak od oka stojí 800, tady bylo myslím 250, ne 650, tak to ještě není špatně, ho tam taky hodím a tohle to bylo pro tento pack všechno a až budu mít další, tak se vám se ozvu. Takže právě teď odesílám tu challenge s tím playerbackem, tak pojď, něco dobrýho mít do playerbacku. Já nevím, jestli krovnu dostanu. Asi jo, tak pojď, co mi to dá. Let's go, nějaký dobrý playerback, nějaký dobrý hráč, pojď. Depay. No tak to není tak zlý, tak to je docela i dobrý. Nebo není to dobrý, vzhledem tomu jsem koukal, jako co padalo ostatním. Ale Depay není špatný už jenom proto, že to je 83 a taky proto, že to je dobrý hráč na sub. Když se podíváme na staty, tak on má 3 hvězdy na slabou nohu, ale i tak je to použitelný hráč a já ho samozřejmě beru. A by nebylo to, není to asi úplně nejlepší, ale nejhorší to taky určitě není a my si rovnou otevřeme i náš mega balíček, který tady máme. Já jsem zvědavý, co pak nám tam padne. Tak jde na to. Tady asi nic nečekám, žádný walkout. Bez walkoutu to se dalo čekat a pojď, dejme aspoň boarda. Board to je, výborně. Španělsko, SOčko, Neapol, Albiol, to byl Albiol. Ano, je tomu tak, je to Albiol. A podíváme se, co ještě se nachází v tomto peku. A já se zase potom přepnu, až budu mít další peky, jelikož já to jakoby budu začít na etapy, takže vy to uvidíte jako sestříhaný video a pro mě to bude třeba 5 dní. Takže jak můžete vidět, právě odesílám Crystal Palace. Tady se můžete podívat, jak jsem to postavil. Nejdražší hráč byl jednoznačně tady Townsend, který stál kolik, já nevím, kde to najdu napsaný, ale stál mě 4000. Tady to asi nikdo napsaný nebude, ale fakt jsem ho koupil, jo tady, cena 4000. No a i někteří silvři byli drahý, toho jsem snipnul za 500, tohle jsem taky snipnul za 350. A Kelly, ten byl za litr myslím, za litr 200, takže to taky ještě šlo. Jinak ty hráči, hodně jich bylo z klubu, takže teďko otvírejte všechny balíčky, jakož tam vám padají ty premiálních hráči a ty jsou docela drahý. Takže my teďko jdeme odeslat a podíváme se, co nám padne z balíčku. Je to prémiový balíček zlatých hráčů, minule nám z něho padl Ezel a mně mi stačil board. Já budu rád za board, i když ta šance tam taky není úplně velká, tak pojď. Let's get me board. Walkout! Nazdar! Co tam bude? Nizemsko! Ezočko! Delete! 92 rating hráč! Delete! To si děláte prdel, máme delete, tak to není možný! Delete! Jo. Tak jo, takže já se vám ozvu, až tady bude další pick, já se podívám, kolik stojí. 500,
Nějakých 400 tisíc, yes. Ože, co si mi děláte, prdel, ten borec stojí 420 tisíc. Ty krávo, tak to je ono, tohle to je za to, že mi nepadlo skoro nic v tomto typek openingu, takže tímto tento pack opening ukončím, točím to v sobotu, tak doufám, že v neděli to vydám, abyste měli co nejdřív. Čekám nějaký závistivý komentáře, jako seš čůrák, jako napsal Matěj, nějaký blb, který tam napsal, že jsem koukal takhle, takže teď se podívej, co mi padlo. A doufám, že jste si to video užili, doufám, že padne něco i vám, teda Matějovi to nepřeju, vzhledem k tomu, jak se ke mně chová, ale vám ostatním to moc přeju a já ho tam teda hodím za těch 420 tisíc. Určitě to musím dát akorát dobře, abych to nepokazil. A napište mi teda, jaký úlovky jste tam měli vy a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.